seriálu My Irish Life, který je o mém životě a zkušenostech tady v Irsku. Dnešní díl je o výhodách a nevýhodách vztahu s cizincem. Já sama jsem ve vztahu, kdy partner je cizinec, takže bych chtěla říct něco o tom, jaké jsou plusy a mínusy. Taky bych chtěla reagovat na jeden incident, který se stal před pár měsíci na Facebooku a nedá mi to na to nereagovat a právě se to týká tady toho tématu, když je jeden z partnerů cizinec. No takže doufám, že se vám dnešní video bude líbit, že ho budete sdílet anebo mě začnete sledovat. No a tady jsou výhody a nevýhody vztahu s cizincem. Já bych začala tím incidentem, který jsem vzpomínala, že se před pár měsíci stal na Facebooku. No a nadzvedl mi hodně žluč, takže se k tomu musím vyjádřit. Jednalo se o to, že nějaká slečna ze Slovenska se na skupině facebookové, kde si Češi a Slováci mají pomáhat, zeptala prostou otázku, jestli by jí někdo neporadil, jak si má zařídit svatbu, která by se konala na Slovensku a její partner je Ir. Jednoduchá otázka, ale po tom, co následovalo za odpovědi, tak mě nad tím zůstával rozum stát. Začali se tam do ní navážet nejdřív pánové, asi hodně chytří pánové, kteří začali komentovat, jestli jí Češi a Slováci jako chlapi nejsou dost dobří, co je ona vůbec za ženu, že si najde Ira, s kterým si ještě, nedej bože, splodila dítě, které už mělo v té době, myslím, 4 roky a ona sama byla ve 7letém vztahu, takže očividně ten vztah fungoval, když se teďka chtěli dělat svatbu, nebo se brali. A prostě mě to úplně až šokovalo, jak si někdo může dovolit takto škaredě nějaké dotyčné, kterou ani nezná, která se snaží získat informace na této skupině, která je tam, si myslím, proto, aby jsme si tady navzájem pomáhali, ale ne, aby jsme se tam uráželi a nadávali si a ještě se povznášeli nad někoho. A já jako nechápu, jak si někdo může dovolit tvrdit, že Češi a Slováci jako partneři jsou lepší než Iři, protože snad to není o tom, jaký je kdo národ, ale o tom, jak je kdo vychovaný, jaké má vlastnosti, jestli jsou ti partneři, jestli se k sobě hodí, jestli se umí podpořit, jestli se umí navzájem zasmát a řešit problémy. A je úplně jedno, jestli já jsem Češka a on je Čech nebo Slovák, nebo já jsem Češka a on je Ir. Tady jde snad o něco úplně jiného. A další věc, když tam někdo se ptal, jak si mohla ona vůbec vybrat Ira, tak já bych asi jenom řekla, že snad otázka vztahu a lásky a zamilovanosti není o tom, koho já si vyberu, ale o tom, do koho se zamiluju. A pokud vím, tak zamilovat se není, že si člověk to přikáže, že budu milovat tady toho, protože se mi líbí. Snad zamilovanost je o tom, že buď to tam je, nebo to tam není, nějaká chemie a nemůžu se přinutit do toho, abych někoho milovala. A pokud se někdo teda přinutí, anebo si takovým způsobem vybere toho druhého partnera, tak to je obyčejná vypočítavost, ale se zamilovaností a vztahem to nemá vůbec nic společného. Podle mě. Takže mě to nedalo na tady to nereagovat, protože se tam potom do ní i naváželi, jestli je schopný takový Ir doma pomoct. A když slečna, teď už asi paní, tak tenkrát slečna, na to reagovala, že jí doma partner pomáhá, že jsou spolu 7 let a lepšího chlapa si nemohla přát a někdy jí vyžehlí, když má prostě plno práce a tak dále. Myslela to úplně upřímně a jednoduše, tak tam zase na ní svrhla kritika od, tentokrát od ženských, že takového chlapa by oni teda nechtěli, protože nepotřebují chlapa k tomu, aby jim žehlil prádlo, ale aby dělal jiné věci. A co je ona za ženu, že si nechá od chlapa žehlit prádlo, anebo umýt nádobí, nebo zapnout pračku. Tak tady ty slečny podle mě jsou zase asi ty, které doma navaří, uvaří, vyperou, vyžehlí, nechají chlapa, ať si po práci jde do hospody na takové 2-3 hodinky, na jedno pivo, jak se u nás říká, a potom dotyčný přijde domů, vyvalí nohy na stůl, zapne telku a tím pro ně všechno skončilo a ona obskakuje a stará se o něho.
tak jako podle mě to se vztahem nemá nic společného, to je obyčejné využívání jednoho člověka k druhému a žádná vzájemná podpora, protože který chlap se takto chová, pokud si té partnerky váží a snad to, že jí pomůže, není důkazem toho, že je on nějaký slaboch nebo méně cený, ale je to právě důkaz toho, že se povznese nad svoje ego a je schopný udělat pro tu partnerku daleko víc, než jenom to, že donese domů každý měsíc peníze, hodí je na stůl a řekne jí, ať si z toho udělá nákup na měsíc. Takže to je asi všechno, co já bych tady tomu chtěla říct, k tomu incidentu, protože mi to hodně naštvalo a nemá to jako, samozřejmě se to dotklo i mě, protože já sama jsem ve vztahu, kde partner je Ir, ale úplně stejný názor bych měla, i kdybych toho partnera Ira neměla, i kdybych měla Čecha. Takže to je všechno a udělejte si o tom obrázek, jaký chcete, já jsem tady jenom chtěla vyjádřit svůj názor, jak to vidím já, a pokud s tím nesouhlasíte, tak bohužel, ale já to vidím takto, no a teď se vrhnu na ty plusy a mínusy, nebo teda výhody a nevýhody vztahu s takovým cizincem. Takovou výhodou, pokud máte partnera cizince, je samozřejmě to, že se rychle naučíte jazyk, kterým spolu se dorozumíváte, ať už je to angličtina, anebo nějaký jiný jazyk, tak se v tom strašně zlepšíte, půjde vám to samo, ani vám to nepřijde, že se učíte a naskáče vám to do té hlavy strašně rychle, takže to je jedna neskutečná výhoda, angličtina nebo jakýkoliv jiný jazyk se vám strašně rychle zlepší. Velkou výhodou si myslím, že je, pokud máte partnera cizince, že poznáte jinou kulturu a jiné zvyky, poznáte něco, co jste neznali, protože jako Češi máme samozřejmě jiné zvyky než jiné národy, takže se přiučíte zase něco nového a určitě to ten vztah i obohatí, protože když spolu začnete dělat nějakou novou věc, nějakou novou tradici, kterou má ten váš přítel, tak je to určitě zase obohacení vztahu a každé takové, bych řekla, každé trávení společného času a vytváření nějakých vzpomínek se vám potom určitě jedině jako vrátí i s úrokama. Další věc, která je super, když máte cizince, je, že vám automatické věci můžou být brány právě jim jako něco výjimečného. U mě to třeba je tak, že přítel nebyl zvyklý na to, aby mu denně někdo vařil a opravdu se staral o domácnost jako tak, že denně aspoň trošku uklidí, navaří, nachystá večeři, takže to on si neskutečně cení a pokaždé poděkuje a váží si toho. No a další věci třeba i takové, já nevím, jako třeba mně to přijde úplně až směšné, ale pokud na to ten dotyčný není zvyklý, tak se to stává výjimečným, jako i když člověk jde venku a my Češi opravdu asi máme ty znalosti těch bylinek a různých stromů a všeho daleko lepší než třeba Iři, protože můj přítel je vždycky úplně v šoku z toho, když já mu oznámím, co je co a co se na co používá a že si to doma třeba nasuším a potom z toho udělám čaj, potom to vykládá svým rodičům a známým a v práci, takže já kolikrát jsem úplně za hvězdu, že někdy mě to až trapne, protože mu kolikrát říkám, pane bože, co to vykládáš, to je úplně normální, ale není. Stejně tak, jako když jsme šli sbírat hřiby a my Češi prostě jsme asi odborníci ve sbírání hřibů, protože víme, které se sbírají, nezbírají, umíme z toho navařit, no a on taky z toho byl úplně v šoku, že já jsem schopná nasbírat hřiby, uvařit z nich, neotrávili jsme se a chlubil se tím doma, chlubil se tím v práci. Takže to je další velká výhoda, pokud máte přítele cizince, že jednoduché nebo obyčejné věci, které vy za výjimečné vůbec nepokládáte, jsou pro něho výjimečné. Další výhoda, která je, ale je to i trošku nevýhoda, mám to zařazené i ve výhodách, i v nevýhodách, je to, že když se kolikrát snažíte něco vysvětlit a
vznikají mezi váma nedorozumění, tak se kolikrát tak nasmějete, že byste se nenasmáli tak prostě s nikým jiným, protože někdy se snažíte vysvětlit, co myslíte, třeba když jsem vysvětlovala tradice u nás, velikonoční tradice, tak na mě přítel hleděl, že jako co to znamená, že chlapi chodí a mlátí ženské po zadcích a ty jim za to potom ještě dají koledu a vajíčka a pohostí je. Takže to vždycky se člověk jako fakt hodně nasměje, když vysvětluje různé tradice anebo obyčejné věci, které někdy je problém vysvětlit, tak z toho je hodně srandy. Když váš partner cizinec je samozřejmě to, když rodiče nemluví stejným jazykem a přijedete na návštěvu a teď oni by chtěli říct to a ono a nemůžou, takže jste hlavní překladatel a můžete si teda vybírat, co řeknete a co neřeknete, protože někdy si člověk řekne, no tak to říkat nebudu, to vědět nepotřebuje a neřeknete to, takže to je jedna velká výhoda, že si můžete vybírat, co se ten dotyčný dozví a nedozví. No a poslední výhoda, která mě napadla, tak bylo slavení Vánoc, že tím, že my jako Češi slavíme Vánoce 24. prosince, ale Irové slaví Vánoce 25., tak samozřejmě máme dvoje Vánoce, jedny po Česku a druhé po Irsku, takže mám dvoje dárečky, jak 24. večer, tak 25. ráno a mám dvě večeře. Takže to si myslím, že je super, protože člověk má dvě teplé, chutné večeře a ještě dostane dárky na dvakrát. Teďka řeknu něco o nevýhodách ve vztahu s cizincem. Tak první nevýhoda, která je a mě mrzí, tak je, že nemůžu s ním sledovat české komedie jako Pelíšky, Vrchní prchní, dále co mám ráda, Slunce, seno, všechny díly. Takže to mě mrzí, protože měla jsem to párkrát zapnuté a samozřejmě ti cizinci to nepochopí, když to vysvětlíte, o co tam jde, nebo proč se všichni smějou, tak on to nepochopí, proč. Nechápet, že jo, kolikrát jsou tam odkazy na historii a tak dále, takže to mě mrzí, že bohužel spolu nemůžeme sledovat české komedie a já, když to sleduju, tak se tady řežu úplně a pomalu jsem jak nějaký blázen a on sedí v rohu a dívá se nebo si čte noviny, takže to mě mrzí, ale tak co se dá dělat? Teda výhodu. Další nevýhodu, kterou jsem si všimla, když jsme spolu začali bydlet, bylo, že my jako Češi jsme strašně šetřivý národ, si myslím, anebo všichni tam z té střední Evropy, ale třeba to, když zhasínání, jo, že já jsem zvyklá, že prostě když odejdu z místnosti, tak zhasnu a můj přítel je takový, že by nechal svítit všechny místnosti a odejde pryč. On prostě kolikrát přijdu domů z práce a v kuchyni se svítí, v obýváku se svítí, má lampička je rožnutá v ložnici a já tady potom chodím a zhasínám všechno, aby jsme ušetřili na energiích. Já si myslím, že to jsou zlozvyky Čechů, nebo prostě to, jak nás naučil život v Česku, že potřebujeme ušetřit každou korunu a Jiří to právě vůbec neřeší a on kolikrát si v začátku kroutil hlavu, jestli jsem normální, že zhasínám všechny lampičky a že nepotřebujeme, aby nám svítilo v koupelně, když jsme v obýváku. Takže ona je to, ono to zní jako srandovně, ale věřte tomu, že když přijdete domů třikrát v týdnu a všude je rožnuto, tak vám to pohne nervama, takže to je další moje nevýhoda. Další třetí nevýhoda si myslím, že je to, že já jako Češka vím kurz eura a koruny a pořád, i když jsem tady teď už takovou dobu, tak pořád mám to nutkání někdy přepočítávat, kolik to vyjde na české koruny. A je to hrozný zlozvyk, protože samozřejmě přepočítávat se jako nedá, protože ty ceny tady jsou někde jinde. A kdybych měla přepočítávat všechno, že za čokoládu dám standardně třeba nějakých 1 euro, tak za tyčinku čokoládovou, tak si nekoupím nikdy nic a budu jenom přepočítávat v hlavě, panebože, kolik jsem dala za tyčinku. Takže
to je nevýhoda, že já pořád, a myslím si, že to tak má hodně Čechů a třeba i Slováků, že pořád přepočítáváme, nebo se nám stane, že kolikrát přepočítáváme, kolik je to vlastně korun, a potom řekneme, že ne, to teda za to, ty peníze za to nedám, protože jsou to hříšné peníze. Takže to je moje další nevýhoda, tady to přepočítávám. Další nevýhoda je samozřejmě, jak už jsem řekla, že to bylo i ve výhodách, tak je právě vysvětlování, že neustále musíte vysvětlovat, když chcete něco vysvětlit z vašeho, z vašich zvyků, anebo co jste doma dělávali a jsou to nějaké tradice, tak prostě musíte vysvětlovat a hledat slovíčka a přirovnání, jak, jak prostě to funguje u nás, tak to někdy člověku trošku leze na nervy, že to nemůže říct, že ten dotyčný to prostě neví a musí to zase vysvětlit. No a další taková věc nebo nevýhoda, já nevím, jestli to mám zařadit mezi výhody nebo nevýhody, tak je asi to, že člověk se potom časem musí rozhodnout, jestli třeba zůstane na pořád v Irsku, anebo se odstěhuje do Česka zpátky a zkusí život tam. Kdy ostatní už většinou mají svoje životy zařízené a třeba už i platí půjčky a mají svoje postavené domy nebo koupené byty, tak si myslím, že tady to je nevýhoda, že člověk jakoby je pořád v takové nejistotě anebo musí pořád přemýšlet, co bude teda za pár let, jestli pojedu domů anebo tady zůstanu, jestli se usadím. Takže to je taková jako nevýhoda, ale zase potom výhoda toho je, že si člověk může rozhodnout, pokud by se mu nelíbilo v Česku, že se přestěhuje zpátky do Irska nebo teda do země toho partnera a má tam jakoby otevřené dveře, protože samozřejmě, když jste manžel nebo manželka někoho potom z té jiné země, tak samozřejmě ti už tam mají svoje taky známé a rodinu a tak dále, tak je to daleko jednodušší. Takže to je asi tak všechno k těm výhodám a nevýhodám. Pokud vy sami máte partnera, který je cizinec, tak budu moc ráda, pokud mi pod video napíšete, jaké jsou vaše výhody nebo nevýhody, co jsem třeba zapomněla, nebo jestli vy máte nějaké jiné. No a to je tak všechno, takže mějte se krásně, užívejte si léta, zbytku léta, protože už se nám to pomalu blíží ke konci. Všem dětem, které jdou do školy, tak přeju hodně štěstí a rodičům teda zasloužený odpočinek, protože určitě se nemůžete dočkat, až půjdou do školy a máte zase na chvilku od nich klid. No a uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte krásně a já se s váma loučím. Takže ahoj!